Technické služby Hradec Králové, které se ve městě starají o sjízdnost a schůdnost 105 km vozovek místních komunikací a 343 km cyklostezek a chodníků, představili připravenost na letošní zimu. Připraveno je 5 sypačů, 6 traktorů s radlicí pro pluhování, 3 malotraktory na odmetání chodníků, 25 mechanismů pro posyp chodníků, 4 nakladače a minibagr na nakládání sněhu. Nachystaná je taky sněhová fréza a další technika pro údržbu zastávek městské hromadné dopravy a přechodů pro chodce. V současné chvíli máme naskladněno 1700 tun soli, posypové soli, která je uskladněna tady v areálu technických služeb a na letišti. Dále máme přes 400 kubíků tříděného písku na údržbu chodníků. Chodníky se udržují tříděným pískem, kamennou drtí nebo ekogritem. Myslím si, že by nám to mělo stačit na celou zimu.